Hey, what's up, kamarádi, já vás vítám u dalšího videa tady z mý kariéry ze Supercrossu. Máme tady již pátý díl, tak se pojďme podívat na to, jak to bude vypadat. Čeká nás dneska závod v Atlantě, v Mercedes-Benz Stadium. Pojďme se taky podívat na to, jestli můžeme si vylepšit nějaký jezdce, přemýšlím nějakou novou helmu, že bych tam nasadil nebo něco, moc se mi k těm novým hadrům, k tomu Husqvarnovskému továrnímu týmu to nehodí, co tam mám, ale půjdeme se na to prostě podívat. Teďka kamarádi, poprosím vás, jestli vás to baví, jestli vám to líbí, dávejte mi like. Díky všem, že přibývají odběry, díky všem, co koukáte, díky, moc si toho vážím. Nezapomeňte mi dávat taky samozřejmě odběr, vy co ho nemáte, zapnout si zvoneček, ať nepřijdete o žádný mý video. Kamarádi, let's check it out, jdeme na to, já jsem Lil Doc. OK, takže dáme si tady hned customizations, podíváme se tady na toho pilota. Vím, že tady se mi líbil ten Aeroch nějaký, nevím jestli ten nebo ten potím, myslím, že ten potím, ta držka otevřená, jestli jo, to se mi líbí. I like this křiklavá, ukáž, jestli tady ještě něco jiného tuhle mám. Počkej, ještě se podívám teda tady třeba na Alpine Star. A Rai. Oh, to je nuda. Co answer? No, to je nuda. OK, jdu do toho Aerohu, do tohohle. Takže utrácím 16 000 kreditů za tuhle helmičku. OK, odcházím zpátky. Takže nic jiného nepotřebuju. Dres měnit nemůžu, protože to je tovární. A teď se pojďme podívat, jestli něco můžu změnit na motorce. Takže všechno je zamčený. Ty vole, tak to je škoda. Akorát bike graphic. A tady jako OK. Tak to nechám, to jsou jenom čísla. Tak to tam sedí, jinak na motorce nemůžu dělat nic, což je trošku škoda, je to tím, že mám tu továrnu. OK, nevadí. To číslo mi nejde vidět na zádech, ale to nevím, kde si můžu upravit, sakra. Si musím zpátky do menu. Yes, vydržte mi lidi, tady v tom create. Bike and suite. Rider customization, sorry. To mám černý, takže si zkusím. Ne, to je Rider. Rider data, OK, tady. A to číslo zkusím, ale já nevím, jestli to bude na tamtom drezu. To je jméno. Zkusím ho udělat žlutý, nevím na tamtom, jestli se mi to nějak ale projeví teda. Fuck. Myslím si, že úplně ne, to dám taky žlutý teda. Uvidíme. Pokračujeme v kariéře, nebudeme to zdržovat kamarádi, ať není tohle video zase zbytečně úplně nějak dlouhý. A ještě se podíváme tady na leaderboard, 250 West. Jsem na 13. průběžném místě, 51 bodů. No OK, ztrácím dost na mýho stávajícího kolegu. Jdeme na to, kamarádi. OK, uvidíme, jak to vypadá v Atlantě. Tam jsem ještě nejel, takže Mercedes-Benz Stadium, je to uzavřený staďák, pokud dobře vidím. Oh, West qualifying, East qualifying, Heat East, Heat West. OK, takže tady jsou rozdělený kvalifikace, pokud dobře vidím. Tak to zkusíme lehce najezdit tu trať a uvidíme, co to s náma udělá, ty vole. Mám, že to nebude nějaký shit dneska. We are live tonight from the stunning Mercedes-Benz Stadium in Atlanta, Georgia. The Peach State is ready to deliver another exciting round of Monster Energy AMA Supercross at FIM World. Nenecháme tady kecat toho borečka a jdeme rovnou na trať se podívat. Jo, tak to číslo se mi změnilo i to jméno, takže to je super.
tady to musíme samozřejmě přeskočit. Dlouhá rovina. A tady jdu na balíky. A první rozsekávka. Ježiš. What the fuck has happened, ty vole, co se to stalo? Nádherně teď mi to vyšlo, ale hodně hluboký písek tady v té části trati. Padni, vole. Hej. OK, asi mi to bude trvat, než se do toho zase trošku dostanu, než si tu trať najedu. Být skoro bez plynu. A tady mě to vykopává do té strany, zase úplně stejně na tom skoku. Nevím proč, kurva. Jsem tam byl křivě na tom nájezdu, nebo co. Další pát Lil Doga. Jsem si málem rozbil držku teďka tady brutálně. Dávám tomu zabrat tady v kvaldě. Tím se mi moc nedaří teda. Vidíte sami. Znovu, a tady ten písek je fakt hlubokej. Ta mašina tady jde do smyku, úplně ranec. To je dobrá škoda. Hezký, nádhera. What the fuck? Co to bylo, kurva? Tak zatím se trápím, hodně se trápím zatím. Tady v Atlantě. Tak jak San Diego mi to docela svědčilo. Ten předchozí závod, tak tady to vidím hodně bídácky zatím. Zalítnout.
triku, respektive z driftu. Tak pojď, musím setnout nějaký čas tam už. Tady nechcem letět daleko. Stál jsem to ale, nesmyslně úplně. Ale zatím teda nestíhám tempo. Krásný souboj tady před cílem. A posouvám se na 13. pozici, kamarádi. Takže jde vidět, že tady umím taky z něco zajet. OK, teď jsem chytil tady lehký tempíčko konečně. Oh, a tady mě to kopalo hodně. A jsem pátý, kamarádi, průběžně tady v kvaldě. Což není absolutně vůbec špatný, vole. Wow, wow. Takže nakonec jsem tady nějaký to tempiště chytil, vole, a jedu si tady kurva pro nějaký dobrý umístění. Ou, tady ale musím to překročit, tam nejvíc je dobře, že dávám tu trojku. Nádhera. Tady musím být hodně opatrný na tom plynu, v tom písku. Rychlej na tom nájezdu teď. Samozřejmě nikdy nechceš. OK, ale já se tady budu pouštět do heatu, protože
Kvalifikace nám právě skončila, kamarádi. Já jsem myslím, že se umístil na nějaký devátý pozici, což není špatný teda. OK, OK, super. Osmý je můj stávej kolega, Michael Mosiman a Chris Boss. Nevím, jestli je taky můj stávej kolega nebo ne, má sice Husqvarnu, ale těžko říct. OK, a jdem se pustit do heatu. Do první rozjížďky, a která, když skončíme v top 9, tak nás kvalifikuje rovnou do main eventu, tak jak to bývá každý závod. No, musím za to brát, musím tomu dupat vole na krk pořádně. Okay, okay. Takže tam je levá, okay. Dám se tady mezi dvě tovární Yamahy, nebo mám jí tady. OK, půjdu sem. Tam bych byl hodně na vnitřku, mohlo by to být dost nebezpečný. Kamarádi, já jsem Mildog a startujem do první heat rozjížďky tady na Mercedes-Benz Stadium v Atlantě. Jdeme za to, vole. OK, řadím jedničku, plnej plyn. Pouštím spojku a start se mi povedl úplně přesně a mám tady whole shot, krásný. Tak to byl start snů tohle. Ale tady se mi to nepovedlo teď. Tam jsem měl tu trojku, to tam vůbec nepatří ta trojka. Tvrdý, ostrý souboj hned na začátku. Budu na vnitřek. Ale tady padám, tak to je velká škoda. Ale pojďme se tam dostat do té top 9. Tady ten zrádný písek teďka momentálně. Ostrý souboje, hodně ostrý souboje. Tady na začátku v Atlantě, tady nám padá jeden ze závodníků. No jo, tady nesmím mít takovou rychlost na tom nájezdu. Jinak to se mnou přesně pak udělá tohleto. Kamarádi, jsem na třetím místě. Nádherný dlouhý skok. A jdu si tady pro ně, Jak by to mělo vyjít nádherně. Tady skáču borcovi na záda. To samozřejmě nevadí. A tady nám padá boreček z prvního místa. A já jsem tady šel dovnitřku. Jsem první, kamarádi. Zatím tam dvojec. Tady v tom písku náročná věc. Nádherně mi vychází ty skoky teď. Jsem byl trošku delší na tom výjezdu. Máme dvě kola do konce tohohle heatu. A já si jedu svoje tempo úplně neuvěřitelný. Dámy a pánové, vole, to je historie.
tady final lap tohohle prvního heatu. Opatrně, opatrně. Ježíš, to je nádhera, to je symfonie. Tady projíždím jak nůž máslem tu trať. Tady mi nevyšel ten závěr, ale je to tam, vyhrávám historicky první, svůj první hit a vydělávám velký love, vole, doufám. Lil Dogo porazil Garretta, March Bankse a Adama Giancarulo, nebo jak se jmenuje, vole. OK, oba dva jezdci na Kawasaki nedosáhli dneska na moji kvalitu a my se jdem tady pustit do hlavního závodu tady v Atlantě, tak uvidíme, jak to bude vypadat, doufám, že se mi povede stejně dobře jako teď. Jsem rád, že nějaký můj potenciál naplňuji a zlepšuju. Máme tady zahajovací show před závodem. 71 tisíc lidí se tady na mě zrovna dívá teďka, jak tady budu válčit proti ostatním jezdcům a bojovat o první bednu supercrossu mojí první profesionální kariéře, abych to tak řekl. OK, jdeme na to, přátelé. Lil Dogo, tím jak jsem vyladil ty barvičky. Akorát jméno mi nejde vidět, protože je moc vysoko. Čiže tam mám ten chránič krku. OK, OK, jdeme na to. Takže si vybírám to nejlepší místo tady na to, abych získal whole shot. OK, s motorkou nic dělat nebudu, prostě šestej závod z 10 je na spadnutí a jdeme na to. OK, už běž, holka, už běž pryč, ať můžu tady startovat. Řadím jedničku, plnej knedlík a jdeme na to. A krásnej start, zase se mi ten start poved, musím si dávat bacha tady teďka na ten nájezd. Tak kde jste, vole? Kde jste, kurva? Tady jsem se trošku zasek, tady mi to úplně nevyšlo. Musím makat. To jsou za mnou blízko ty parchanti. Wow. Bacha Péťo, vole, bacha Péťo. Tady jsem hodně zachyboval. Přicházím o svoji první pozici. Ten VIP mi tam úplně nevyšel podle představ. No, aspoň tady máme nějaký souboj. Jej, ale další chyba. Tady si to přetočím, to by byla škoda. Tak snad je chytím. Teď mi kluci dost ujeli. Ale
Ale to nebude trvat na dlouho, protože Rebel si pro ně jde, vole. Tady mi to nevyšlo zase. Tam jsem asi moc rychlej na tom nájezdu. A dostávám se na čtvrtou pozici, se propadám, no tak to je velká škoda. Musím zabrat. Pojď, makej, tady nám padá boreček z prvního místa. Takže před toho se musím teď dostat. Tady mám těžkou nehodu přes přední kolo. A tady mi to vůbec nevyšlo teď. No musím zamákat, chci bednu prostě. Sorry, brácho, musím jet, ale. Ne. To je škoda, to si přetočím, omlouvám se, kamarádi. Ale tady prostě proč nenoletím až za to, za tu hranu, kurva fix. Teď vždycky ztratím ranec. Ostrý lokty. A já si chci udělat to třetí místo aspoň. Poslední dvě kola do konce. Pojď, skvarničko moje. Teď je to tam, vole. Teď jsem to chytil nádherně. Máme tady finálový kolo, přátelé, a já tady bojuju o to nejlepší umístění furt. Wow, a jdu do VIPu a já jsem udělal poprvý bednu, kamarádi! Je to tam a viděli jste, hodně těsnej souboj, hodně těsnej souboj, takže... Já naplňuji svůj potenciál a zlepšuji svoji výkonnost nesmyslně. Vidíte, že tady už mám první bronzovou medaili tady a zapíšu se do historie. Tady na Mercedes-Benz Stadium v Atlantě, kurva, fix, vole, je to tam. Posouvám se, nabral jsem nějakých, pokud se nepletu, 21 bodů za dnešní závod. Ještě vydělám i nějaký love a jsem na 12. pozici celkově. OK, je to první sezona, nedá se nic dělat. Nemám úplně tu nejlehčí obtížnost, prostě jo, je to prostě
všechno nastavený tak, aby to bylo pro mě složitý. Já se posouvám dál, vydělávám 17 000 korun, vole, což není vůbec špatný. A my pokračujeme do menu, kamarádi, a tady se můžeme podívat na bednu. Pojďte, ukažte, a je to tady, třetí místo celkově tady v Atlantě. Užívám si to neskutečně moc. OK, takže dnešní díl, kamarádi, a počkej, you did not achieve the contract objective again. A co je contract objective, tybo? Co to bylo? Na to úplně nějak zapomínám. You have unlocked the Rockstar Energy Squad na Factory Racing One outfit. OK, thank you. Ale já budu muset zase měnit motorku. Je to vůbec možný? Monster Energy contract objective, ale dokdy to má být sedmý místo, jakoby, to je... Až po sezóně, ne? Nebo proč mi to vždycky vyprší? Tak co, mám jít do... vybrat si na další závody... Továrnu nebo sponzora? OK, tak teď jsem měl továrnu a teď si dám zase sponzora, takže si dáme si GoPro, budeme moc aspoň upravovat motorku. A your sponsor is original special competition, OK, takže je tam zase nějaká special competition. Akceptuju to. A kamarádi, na to už se podíváme samozřejmě v příštím díle. Máme za sebou nějakých 30 minutek, takže já vám děkuju moc za sledování. Tohle byl výborný díl, kde jsem jel hen brutálně, vole. Takže díky moc, že jste na tohle video koukali, nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr. A kamarádi, mějte se všichni fajn a vidíme se u dalšího videa. See you fucking soon.